Takže já vás tady vítám u dalšího pokračování ze hry GTA San Andreas a jak jsem říkal ke konci posledního dílu, tak si tenhle díl přetáčím a točím ho vlastně hned po tom, co jsem dotočil ten minulý. Takže si budeme dál povídat o této krásné hře a jako první pojedeme do Prolaps, ale vezmeme si tohleto krásné auto, kámo, ne, to je moje auto. Ty nikam nepojedeš, hlavně tohle auto je mýho bráchy Svítá, víš co, takže jako vůbec nevím, co si v něm dělal. Tak, tady byl nůž, jinak kdo byste to nevěděli, tak tady je nůž. Kdo by nechtěl baseballku. A my pojedeme do Prolaps. Prolaps je... tady někde je Prolaps. Já pojedu po paměti. To nemá smysl, on stejně není zatím vidět na mapě. Tady je vidět Binko, jestli se nepletu. Jo. Jo, tady bude Prolaps. Tohle je Prolaps. Jo. Tak a pojedeme a já nevím, jestli natáčím, že bych se podíval. Podíváš se, Fitolo, nebo napřed dojedeš do Prolaps? Já se podívám a hned budu zpátky. Ano, natáčím, takže jsem se podíval, on to byl asi tak vteřinový střih, ale já jsem hrozně línej člověk, jako jo, kdo by to nevěděl, tak já jsem jako mega línej. Jako, já jsem hrozně línej člověk, jako když se jedná o něco, co jakoby nutně nepotřebuju, tak tam třeba nejdu, třeba když nemám jako obří hlad, tak si nejdu ani nakoupit jídlo. Což jako není zase úplně dobrý pro vaši životosprávu, ale zase pro dietu to je docela vhodná věc, no. Ale upřímně, pokud už jste líní se i nakupovat jídlo, tak to s váma jde hodně z kopce. Já jsem občas línej i docela jako vstát, no. Já mám občas dojem, že mám totiž spavou nemoc. Ale to jako není ten důvod, proč nenatáčím, no. To jako poslední dobou hlavně na ten spánek nemám vůbec skoro čas, že jo. Poslední dobou spím tak 3 hodiny nebo 4 hodiny denně. Na dnešek jsem se ale vyspal dobře, 8 hodin. Což je jako docela dobrý. Jako na mě je to hrozně dobrý, ale normálnímu člověkovi by mělo 8 hodin stačit, pokud teda nejste dítě. Což jako chápu, že někteří jsou děti. Děti by měly mít aspoň 10 hodin spánku denně, jako jen tak mezi náma. Kdyby jako... Takže by měl jít spát v 8 a probudit se třeba v 6 ráno, jo, jen tak jako okrajově. Ne teda, že bych to jako úplně podporoval, já zas takový pedant nejsem. Pokud vám prostě stačí 4 hodiny denně jako dítěti, tak to je jako v poho. Třeba mě stačívali. Já jsem občas jako, když jsem byl na základce, chodíval spát jako dost pozdě a stával jsem dost brzo. Tak, samozřejmě to stávání je pak o něco horší, ale to nevadí. Tak, já se potřebuji ale podívat, co si chci koupit, jo. Já bych to teoreticky mohl střihnout, ale jinak pokud si vybíráte nějaký to, tak já jsem dřív dělal to, že prostě musel jsem se napřed celý přeslíc prostě do něčeho neutrálního. Ne, prostě koukejte jenom na to, co si zrovna měníte. Já bych chtěl nějaký oblek stylový, jo. Jako košily třeba. Tak já nechápu, proč si ale beru něco, co se jmenuje bunda teda, jo. Prolap černé tý. To by mohlo být docela dobrý, ne? Jo. Tak když tam nebude nic lepšího, tak tohle to není úplně špatná věc. Nebude tady nic lepšího. Já bych chtěl možná takovou tu košili, jak tam chodí úplně vpravo jako takový ten týpek. Když to ne, prostě uděláme si nějakýho gangstra. Tak, nožky. Tepláky nechci. Kalhoty ležůr, co to je kalhoty ležůr? Ne, to nechceš. Tohle to přece nechceš. To nechceš. Kámo, ne, to ne. Tohle to ne, ne. Oh my god. Tak, dobře. Tady možná jako nenajdu odpovídající kalhoty, což by mě jako mrzelo. Tohle, kdyby bylo v černým, tak je to naprosto možná i ideální. Možná bych si to i vzal.
Oh, černé tepláky. Jo. Ne. A již tady všechny ty kaloty jako nevypadají úplně luxusně, no. Tak si počkáme pak na další, zatím nám tohle to stačí. Koupíme si něco pořádného na kebuli. I když já si spíš to z té kebule sundám, jako. Černé kotníkáče, co to je? Jo. Tak teďkon jsme správnej gangsta ovšem. To ještě mi tam teda irituje ten, ještě kdyby tady měli ty sluneční brejle černý, tak by to bylo úplně super, co se mají za přívěšky. Jo, tak tohle toto bude ultimate, takový prostě sportovec, tyjo. Teda ne, že bychom byli nějak namakaný, ale to pak doženeme v tělocvičně. Kam si určitě zajedeme teďko. Tak a hodinky černé, černé hodinky. Jo. To vypadají dobře tyhle ty prolaps. Jsou tady i horší hodinky, věřte mi jako. Tak, sluneční brýle. Jaký je rozdíl? Čekat. Já vím, jak vypadají ty letecký. A tyhle. Ne, dáme si ty letecký, ty prostě já mám ty letecký brýle moc rád. Já jsem jeden čas uvažoval, že bych se je koupil, ale oni pravý letecký brýle stojí prostě hrozně moc, jo. Prostě tohle nejsou pravý letecký brýle, ty prostě nejsou celočerný, ty mají kolem jakoby takový ještě chromovaný ty a oni stojí asi $200 ty pravý. A to se mi do toho fakt dávat nechce. Co? Boxerská přilba, no to ne, ne. Já nechci nic na hlavu, já si to pak sundám. Jo, takže až na ten šátek myslím, že už nevypadáme úplně jako rákosníček, teďka vypadáme spíš trošku jinak, no. Tak, já bych mohl najít ještě tady někde, se potlouká. Tady někde by měl být, jo, tady je. Já doufám, že to je on. Oni jsou tady, myslím, tři, ty jakoby na vlasy, na stříhání vlasů. Tady je jeden, že jo, tady je druhý. A já nevím, kde je ten třetí úplně, protože vy jakoby byste měli najít, že jo, jo tady. Já nevím, který z nich to je, takže já teďkon zajedu k tomuhle. Ale... Tak. Tak. Ale no tak, co to bylo, jako, já vím, že mám stopky, jako, na krku, ale... Když už jsem se dal do toho utrácení mých těžce, jako, vydělaných prachů, tak... Viděli jste to prostě, jak... Úplně jsem viděl to auto, úplně... No to ne, to nechceš. Oh, ZR 350. S tou jsem se nablbnul, jo. To už je prostě hrozně dlouho, co jsem s ní nejezdil. Tak, jinak ne, ve všech barácích, co máte, jako v San Andreasku, je i garáž, jo. Nazdar, kámo. Já nechci blondětý mohav. Já chci... Ty to nemáš. To nemáš to, co já chci a to mě dost štve. Tak nic no. Šátek mi neostříháš. Ne, ty prostě nemáš to, co chci, kámo. Ty prostě nejsi můj ideál holiče. Tak, sem potřebuju teda. Jo, do té tělocvičny jsme taky chtěli, že jo. Tyjo, my to máme dneska v plánu. To je hrůza, člověk si toho naplánuje a... Ne, já bych zase málem zapomněl vypnout tu hudbu, jako. No, teoreticky, když tam zapnu vlastní hudba, tak tam taky nic nebude hrát, to já jsem si tam nic nedal. Nějakým tímhletím křovím se dá projíždět, nějakým ne. Tohle vím 100%, že se projíždět nedá, proto se tomu taky 100% vždycky vyhejbám. Ej, tyjo, to
To nechceš. A to jsem si chtěl dneska zahrát Euro Truck Simulator, že nic jako nebudu natáčet a zahraju si Euro Truck Simulator 2, co jsem si taky koupil ve slevě na Steamu, úplně úžasná to hra. A mám to dokonce i s tím datadiskem. Ale jestli takhle jedu prostě v GTAčku, tak to nechci vidět, jak bych jel Euro Truck Simulator. No, krása teda. Tak, jedu. Jedu, jedu, jedu. Ho, ho, ho. Jinak... už nejeden odběratel, respektive já mám tři odběratele a z toho jeden, dva ze tří se mě ptali, jestli budu dělat taky live streamy. A stejně jako jsem řekl tomu jednomu, což je můj bratr, což teda bych asi neměl říkat, ale ano, jeden z mých odběratelů je můj bratr. A tak live streamy budu dělat, až vlastně budu mít víc těch odběratelů, protože dělat vlastně live stream jenom pro tři lidi je docela, myslím, na to. A že by to objevil někdo, kdo se jenom kouká na videa, ale nemá mě v odběrech, tak to si úplně nemyslím. Babershop. Yes. Jo, tohle by mělo být on, jestli se nepletu. Účes a la Elvis? Co to je? Ne, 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 ne. Oh, ty jsi mi tam ušil znova čepice, jo? Tak to docela si, jsi docela borec, no. Sakra, tak kde má ty blondětý, já nemůžu najít blondětý pruhy, to. No dobře, no a tady myslím už ale další haircutter není, jako já myslím, že to bylo v prvním městě. Ale dobře, jak jsem se asi splet. Já každopádně tohle auto chci, ale do mý garáže už se nevejde, takže si koupíme nový baráček, aspoň uvidíte, jak se to dělá. Tak jedu. Jedu. A jinak přemýšlel jsem o tom, teď celou dobu o tom vlastně přemýšlím, jak to udělat vlastně s těma tagama potom. Takže budeme to dělat asi tak, že já vždycky jakoby někam dojedu full screenu, pak vám ukážu vlastně, kde to je, aby to prostě nebylo na tak dlouho, ale když ono to bude stejně hrozně dlouhý, že jo. Ukážu vám, jak se tam dostat pohodlně a tak. Protože jinak by to bylo spoustu talků, teďkon teda nebudu vůbec nic, takhle to, podíváme se, jestli to má garáž. Tohle nemá garáž, ne každý barák, co si tady můžete koupit, má garáž totiž. Tak pojedeme tamhle. A doufám, že to auto zatím nezničím, protože ZR350 je prostě jedno z mých srdcových aut. S tím jsem se prostě vyblbnul, jako... Když jsem tehdy hrával tu hru tolik, tak to jsem se vyblbnul jako něco. To je prostě moje jedno z mých srdcových autíček. Další je Infernus, to je nejrychlejší auto v téhle hře. Ale je to taky nejmíň ovladatelný auto v téhle hře, jo, jen tak mezi náma. A nech mě bejt. Ne, teďkon jsem špatně zahnul, bude mě to možná stát auto, jako. Díky. Vidíte? To je pohon, co? Jo. Ty jsi... Za tohle nepřežiješ, kámo. Ty nepřežiješ. Já jsem ti to říkal, že tohle to nepřežiješ prostě. Každopádně ten barák si koupím, aby se vám ukázal, jak se to dělá teda. A tohle to už myslím taky má garáž, jestli se nepletu. Jo, tohle to má takovou velkou garáž. Jo, je to tenhle barák, jasný. Kolikže stojí? 10 000. Ho, ho, ho. To je docela levný, jako. Což tak to bych si ho mohl koupit i ve skutečnosti, možná časem. Možná. Tak, a co budeme teď dělat? Je, vy jste mi přivezli dopravní prostředek, no vy jste hodný. Díky. Já se ho vezmu, jo.
Nazdar. Tak, tohleto auto už důvěrně znáte, je to auto, se kterým jsme vlastně plnili naše mise. A my si zajedeme splnit sem misi, protože si ještě sundáme něco z hlavy. To mě to fakt hrozně irituje. To je prostě něco, s čím já nemůžu hrát. Jak vidíte, tak nám všechny auta prostě uhybají. Vidíte, nikdo neuhne, jsou policajti, jasně. Jděte příkladem tak, že mi neuhnete, vy hnusáci, ošklivý, zlý, nehezký ještě k tomu. Kdybyste byli aspoň hezký, uhni. Co je? Jo, to je tím, že jim policajti nedávají ten dobrý příklad, no. Tak. Au. Tohle auto je naštěstí skoro jako nezničitelný. Teda, ne že to budete zkoušet, jako to děti nikdy doma nezkoušejte. Icon to neberte nějak ve zlým, ale ničit auta prostě, to by se asi nelíbilo. Hlavně pojišťovně. Hlavně pojišťovně by se to nelíbilo. Teda samozřejmě v tom případě, že máte auto pojištěný, nebo ty komu ho zničíte. Pokud ne, tak to je smůla, no. Tak, já si sundám čepici. A půjdeme dál hrát. Kde si sundáte čepici? Že by v šatníku? Ano, šatník je tady. Tak, skočíme do šatníku. Odstranit věci pokrývky hlavy. Jo. To je přesně ončo. Hned se cítím o dost lépe. Tak, půjdeme si tam pustit další ukázku a já se musím napít. Už jsem z toho úplně nervní, že se musím napít, nebo že bych byl nervní z toho, že jsem si dneska nedal ještě cigaretu. A ano, jsem kuřák. Jsem velký kuřák. Jsem černá ovce naší rodiny a jsem kuřák. Všichni to ví. Tak, já dám ukázku a napiju se. I can drive as well as CJ, man, I'm telling you. Yeah. Hey, homie, what's up? Hey, what you saying about me, fool? What's up, man? I'm saying that the East Coast made you drive like an idiot, fool. Man, you always crashing cars and shit. And for some reason now you back. All it is CJ drive here, CJ drive there. Bullshit. Man, why don't you just take it easy? No disrespect, man, but you can't drive for shit. Thanks, man. Nah. Say what you really mean. You such a good government, homie. You gotta ride shotgun. Show CJ what's cracking. Hey, you know something? You right. Yeah, CJ, you can drive, homie. He's tripping. Tak. Brkovnice já mám taky, ale já mám radši svoji známou zbraň. Já mám jako nejradši AKčku nebo M4, jo, tady v téhle hře, ale já mám M4 jako všeobecně rád, takové všech rád. Tak, pak si ještě zajdem do té posilky, teda já nevím jak úplně je tato mise dlouhá, doufám, že to ještě stihnem, protože už jsem koukal, že už máme přes 15 minut! Hrůza. Jinak koukal jsem, že mi psal někdo komentář k Champions Online, že jako proč jsem to přestal natáčet a že je to velká škoda. Přestal jsem to natáčet proto, protože ta hra mě úplně přestala bavit a myslím si, že kdybych natáčel něco, co mě jako vysloveně nebaví, tak že by to prostě nemělo ten správný efekt pro mě, nemělo by to ten správný efekt a hlavně by to jako hlavně pro vás, protože když ta hra nebude bavit mě, tak myslím, že ten let's play nebude bavit ani vás. A proč byste se koukali na nějaký let's play, když by vás nebavil, že jo? To je jako docela logický, když já nechápu, jak někoho může bavit to, že já si vlastně povídám sám pro sebe. Ale no tak. Tak, tady v této misi je vlastně hodně důležitý, aby vám přežil auto.
Tak. Sejmeme další balase. Jo, tohle je myslím krátká mise. Já bych se mohl ještě podívat do Suburban potom pro oblečení. Jo, oni jsou vlastně pod tím mostem. Tam jsem to mohl krásně vlastně odčítovat, jakoby. Tak on to není cheat, jo, oni jak stojí všichni potom v tom podchodě. Měli ze začátku, všichni stojí v tom podchodě, takže když s ním takhle projedete, tak prakticky všichni umřou. Jo, tak to už nějakou chvíli víme, už jsme tam jezdili s taxíkem. Nebo já nevím, jestli jsem to teda zrovna neměl střihnutý, ale myslím, že jsem tam byl i na kameru s taxíkem. Tak, jinak doufám, že já nebude moc vadit, že jsem vlastně v tom druhém videjku hodně stříhal, protože jakoby ono je to podle mě dost nudný, když jakoby jenom řídíte a já se na to pak nemůžu ani pořádně soustředit. A když se nesoustředím, tak to pak dopadá tak, že jako bourám a když bourám, tak to pak dopadá tak, že tu misi plně třeba napustí a pak chytám velký rage a... A to jako není úplně dobře, všeobecně. Protože když chytáte velký rage, jak vidíte, ikon už můžeme jezdit kolem policajtů, úplně pohodička, ty. Tak, jedem. Jinak ve druhém městě pak budeme plnit ještě jeden asset, ten je vlastně pro peníze, je to vlastně, že dáváte auta jakoby na export. Budeme hledat auta a já to budu hodně stříhat a budu vám ukazovat, kde ty auta jsem vlastně našel. A budu to dělat podle netu, protože hledat ty auta namátkou je fakt dost těžký, no. Tak, my zajedeme do té posilovny, aby jsme jakoby měli splněný všechno, co jsme chtěli, ale ne, to jsem nechtěl, samozřejmě. Já jsem si tady teď totiž hrál s tabletem kvůli časovači. A co to kecám, to jo, kvůli časovači, kvůli Shakes and Fidgets, chtěl jsem si ze Shakes and Fidgets přehodit na časovač. A... jak mi to nevyšlo, no. Tak, velký gangsta přišel se samopalem v ruce a bude cvičit. Enter. Tak, dáme si 80 liber, zkusíme. Uzvedneme to. LTM, levý tlačítko myši, jo. No tak jedu. No tak. Dobře, no, tak tohle to nemá moc smysl, takže si nedáme LTM prostě. Teda, to jako bych se uklikal na té myši, jako to bych se jako vyklikal všechno, jako. Uhni. Já se tam chci prostě dostat znova. Dáme si trochu mín, no. Dáme si 60. Jo, tohle to už jde líp. Ta krása. A ještě jeden date. Jo. Pojď. Jo. Takhle to mám přesně rád, když se mi zvedají svaly. Já se nechci udělat úplně nějakou korbu, ale chci se pak naučit čínský bojový umění. To je myslím ve druhém nebo už až ve třetím. Myslím, že v druhém městě se učí čínský bojový umění. Tak.
Ne, že bych teda protivníky mlátil moc jako pěstma, ale znáte to. Ono je to tak jeden za setů porazit všechny mistry, což my samozřejmě taky porazíme všechny. Jedu. Pojď. Tak, 26, 27. Jedu 28, dej, ještě jeden dáš, já taky každý ráno cvičím. Ne teda nějak jako převratně, ne, že bych zvednul 30 kráčinků, ale... Tak, jak vidíte, tak prostě takhle vám ve skutečnosti nikdy svaly sloupat nebudou. Mám to vyzkoušený. Cvičím každý den prostě, jak ten kulíšek a nic. Jo, to poslední, to je fakt důležitý teda. Jo, hned svaly mínus, jasně, protože nejsme najedený samozřejmě. Tady si zajedeme tamhle pro pizzu. A pak si ještě splníme jeden úkol, jo, máme sice už jenom 4 minuty, ale to zvládnem. To zvládnem, dáme jednoho Big Smoka. Teda doufám, že to není ten, který si myslím, že to je, jako jestli to je on, tak... Nic neříkejte, vůbec nic neříkejte, jako... Tohle bylo přesně v plánu totiž. Nazdar. Fakt nic neříkejte. A když tak to řekněte mé ruce. Svačinka, nechci svačinku, chci pořádnou večeři. Díky. Jinak, když si toho dáte moc, tak se potom pozoracíte, jo, přímo jako v tom obchodě, což není úplně super. Tak, zajdeme s tamhle k Big Smokeovi. Jinak, když to mačkáte, ten mezerník a nedržíte, tak on běží o trošku rychlejc, jak jste jako mohli jako spozorovat. OG Loke! No! That's a really bad mission! Tohle je vážně špatná mise. Tohle je hrozně hloupá mise. Já ji hrozně nedoplním. Konání je nejdůležitější, že potřebujete už nějaký skill v motorce. A ten já samozřejmě nemám, jak jinak. Anything he can get thrown in jail for his career, joyride, parking fines, or some other bullshit. Stupid. Řekl nám stupid. To neměl dělat. Hey, did that fool go? Look at this fool, man. Perpetrating like he banging. Think he hard, look at him. Boy, I tell you. I know that fool can't be serious. Hey, what's happening with you, Jeffrey? Hey, man, it's OG Loke, homie. OG Loke. My bad. How was it, though, homie? Man, what you think? How was it? Hey, chill out, dude. So what you wanna do now? Man, I gotta kill some Chola motherfucker. He was dissing me, man. Hey, Jeff, I thought you was going to, college. Man, fuck you! Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap. Man, won't you stalls out with that shit to get in the car? Fool. A já jsem zase nevypnul tu muziku. Fakt, jestli by kvůli tomu ty videa zabanujou, tak se z toho asi okytičkuju, tyjo. Asi se z toho vážně... Vážně se z toho asi starou kulíškem. Zařídím si Alzheimer a už si nebudu nic pamatovat. Alzheimer je jinak takový Němec, který vám vleze na mozek a už si nebudete nic pamatovat. Uni!
Tady jedu já. Já se zase zapomněl, čím se troubí. A, ah, kapsulkem, jasně. Ho, ho, ho. Doufám, že vám to neurvalo uši. Ale ještě jednou. A ještě. Tady jste viděli, jak se jsou tolik odtvářil. Z toho by se malý dítě... Z toho by malý dítě prostě se začal smát. I miminku. Tady nejlepší bylo, já jsem teď slyšel prostě úplně úžasnou hlášku, ale vlastně já mi nemůžu říct, protože to je prostě sprostý a ne, to se mi nelíbí. Když ono je to dost jako notoricky známý, že prostě jsme přišli, jsme se bavili s kamarádem a po Skypeu a přišel tam druhý kámoš a on že jako, že má problém a furt tam to jako nechtěl říct a tak jako se ten kámoš naštval a povídá najednou, ale už to vybal, buď to řekni, nebo začni srát písmenka, nebo něco dělej prostě. Protože to je nás hrozně štvalo, že on jako je, že je hrozně smutný a blablabla, že jo, a furt jako nic, že jo, a furt tam jako nechtěl nic říct, ale furt jako na nás jako útočil tím jako, já jsem smutný, já s váma nic pařit nepůjdu a blablabla, jako. Ne, že my jsme něco pařili, my jsme se vlastně učili, ale prostě nás to štvalo, jako nejde se přitom učit, jako když vás někdo takhle o to, ale. Oh my god, mě se zase bugnul tablet, jaj. Konečně. You dropped a soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes. Hey, hey, motherfuckers making a run for it. Hey, Lo, get back here, nigga, you crazy. Hey, yo, back off me, CJ. I gotta protect my rep. Hlavně, že musíme chránit tvoji reputaci, ale já nevím vůbec kudy, jo. Jo, tamhle dole. Kdybych si to aspoň pamatoval, jako kdysi. Když si před těmi pár lety, když jsem to hrával hodně, tak ta mi se pak už není až tak těžká. To nejdůležitější je, že se ho nesmíte snažit ikon dohnat, jinak prostě z té motorky spadnete, když nemáte ten skill, jo. Jo, přesně takhle, no. Nebo nesmíte být lama jako Fitolom. Sedej, kámo. Ono nás totiž nebude čekat věčně. A hlavní je, že on na konci zastaví. Teda já kdybych nedržel furt tu myš, jak ten trotl. Ah, my god. My godness. Jeď. Tady prostě na týhle je úžasný, když to ikon napoříte a on prostě vyletí 3 km do vzduchu, tyjo. Já ho teďko střílet nebudu louku, jako na to zapomeň. Životů mám dost a ty neumřeš stejně. Jako ještě se mi teda nestalo, že by mi umřel OG, jako. A! Teď jsem do toho, teď jsem skoro stál, tyjo. Jaj, on je vlastně na tom mostě. No, tak teďkon jsem to potentoval. Teďkon jsem to hodně podělal. Jestli nám teďko neujede, tak už nám neujede snad nikdy. A mně se tu misi dneska fakt nechce dělat znova, to už by byla dneska druhá. Teda já jsem jinak hrozný, jo, já jsem schopný, aby jsem tam neměl prostě jeden fail, tak jsem schopný tu dělat třeba 4 mise zpátky znova. Ale tím, že to vlastně natáčím, tak se mi to fakt znova dělat nechce. Ne, jo, já si fakt nepamatuju, kudy jezdí a když jedete kousek před ním, tak je to fakt špatný. Ne, já sice nechápu, jak kdo by dával rádio do motorky, což vývojáři trošku nedomakali. Jako kolik lidí má rádio v motorce? No, teďkon jsem myslel, že spadnu zase. Tady si, že jo? Jo. Kdyby se měl auto, tak už je dávno dole, ale tím, že mám motorku, tak si počkám, až zastaví. Jak jste mohli vidět, tak on prostě narazí do auta a nic, že jo.
Jinak když máte nejvyšší úroveň motorce, tak se vám tohleto, tak tohleto děláte pak běžně. Že prostě na té motorce se udržíte líp než auto na silnici. No jasný, ještě jsem za plotem, tyjo. Mamma mia! Přímo do stromu. Jo. Tohle se vždycky povede, jo. No, když to potom už jedete asi postý, tak už to dáváte prostě bez toho nárazu, ale no, to není úplně jednoduchý, abyste to celý přeskočili. Jo, tady on už vlastně zastaví. Dobrý. Nazdar. Tím, že vlastně máme tolik života, tak se ani nemusím moc starat o tohle. Don't you say a damn thing, CJ. Was you lonely, low? Hey, I like a nice mustache myself. I keep it real. I like you fake ass motherfuckers. Come on, gangster. Let's get back to the grove. Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job. Whatever you want. You wanna ride anyway? Sure thing. Let's roll. Ještě ho tam odvezem. Hele, neměli jsme tady motorku. Jen tak jako mezi náma děvčatama. Ne, ne, neměli jsme tady motorku. Nasedni. Tak, já nevím úplně kolik máme. Ne. Smůla, kámo. Já vážně nechci být zatčenej, tyjo, za krádež auta. V Americe je to totiž skoro hrdelní zločin. Ne, samozřejmě kecám, jako. Do Ameriky, tam se taky jednou podívám. Všude se jednou podívám. Aspoň bych teda chtěl. Já si vždycky říkám, to, až se jednou koupím foťákem, že ono vždycky tolik jako jiných věcí, co člověk potřebuje, prostě daleko víc než ten foťák a než tu dovolenou, že je prostě špatný, no. On by teda stačil nejspíš pořádný telefon si koupit, který ten foťák má, ale to je prostě už jiná písnička, no. Prostě když si kupuju telefon, tak mi jde úplně o něco jiného než o to, aby měl dobrý foťák. Oh man, kam to zase jedu, tě? Já jsem takovej kurýšek. Už tady musí být ty svodidla. Ah, tady už nejsou, výborný. Tak se mi to líbí. Řidičské umění za to, co teďkom předvádím. Jo, tak to budu asi řidič k pohledání, jestli tohle to jsou jako zkušenosti řidičský. Tak jako všechno je zkušenost, jako když ráno vykročíte ven a jdete do školy, do práce, ať už jdete kamkoliv, tak hned nabídáte zkušenosti. Každý krok je zkušeností. Ale to je pěkná kravina, že jo? To víme všichni, jako kdo by si pamatoval svoje kroky. To jako nejlepší na životě je, že vy vlastně, když vám někdo něco poradí, tak z 90% si to stejně uděláte po svým, dostane a z 90% stejně byla dobrá ta rada, ale vy si to prostě musíte zkoušet na vlastní kůži a tak to je a tak to bude prostě vždycky, jako. To je prostě ten problém lidí, jako, oni prostě nedají na rady ostatní. Já zase jdu špatně. My God, das is hruza! Das is scheiße. Real fire? No, I don't wanna die! Real fire? I will be dead! Jo, no tak to je super. Velký gangster a real fire. Louku, já jsem tady. Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool. Díky za svezení, já jdu jen tam pěšky. Díky, že jsi mi půjčil moje vlastní nohy, tyjo. Tyjo, tohle to mi fakt připovídá paradoxně jeden díl z toho kuchařského seriálu, já nevím, jestli to znáte. Ano, šéfe. Je to úplně super prostě, jako já jako ten Polreich jako není úplně asi, jako já jsem ho viděl párkrát naživo a není to úplně jako super člověk, podle mě. On není úplně zlej, ale a on tam dělá hlavně tu show, no. On nechová se úplně takhle zle.
Ale mně jde spíš o to, že tady si koupíme baráka, jestli jste to tady mohli uložit, to je natáčení 40 minut. Ale tam prostě taky, prostě to, nějaká takováhle podobná hláška, jako díky, že jsme prostě počil moje vlastní ruce, ty. Tam jsem málem šel do šatny, ty. Tak, já si to tady uložím a každopádně vám děkuju za to, že jste zhlídli tohle video a přeju vám krásný den, přátelé, sayonara.